Zdravíčko. V minulém díle jsem pravděpodobně stavil ten automatické vylévání věcí z Tinkers Construct PC pomocí sekvenceru. Takže kdo neviděl, utekl mu díl. Tenhle díl bude celý věnovaný stavbě vodního kola pro získávání energie. A to bude vše. Takže pojďme stavět kolo. Novinky od minulého dílu. Od minula jsem tady hlavně vykopal nový prostor, nebo vykopal a vystavěl. Bylo to těžký boj s vodou. Každou kostku jsem musel vyrvat vodě z rukou, z jejich spárů, protože vždycky jsem začal kopat a jihle voda. Tak jsem tam dal si pískovec, abych si označil světlým kamenem, kde je hranice toho mého zatím vykopaného prostoru. Vždycky, jak jsem objevila voda, tak jsem to zabeklil pískovcem. A potom si upéct spoustu stounů, abych měl hladký kámen, vylézt ven, potopit se do vody, hledat, kde je vidět ten pískovec a ten pískovec obestavovat kamenem, abych zase zevnitř mohl dále kopat a zvětšovat. A takhle furt několikrát x hodin to trvalo. Několik cyklů takových pod vodou stavět je fakt pakárna. Takže tady jsem si vytvořil tenhle prostor, kde chci mít vodní kolo pro začátek, abych měl zdroj energie, který není na uhlí, který běží v podstatě zdarma do nekonečna. Takže budeme dneska hlavně stavět to vodní kolo. Taky jsem si udělal batbox, čili krabici baterií, do které se vejde 40 000 EU uložit. Je to vlastně baterka pro Industrial Craft, taková ta nejslabší, která tam je. Recept není složitý, akorát se udělají tři baterky, baterka se vyrábí takto, obloží se dřevem nějaký ten drát a máte batbox. Takže tím tady mám jakoby zásobu energie trochu a zjistil jsem, že opravdu tyhle ty kabely z Immersive Engineeringu umí převádět RF na EU. Nevím, proč mi to předtím nešlo, zkoušel jsem to v kreativu schválně a chovalo se to, nedělalo to, ale teď už to dělá. Když tady mám RF uložené v energy celkách, tak když to tady propojím, tak opravdu se to začne nabíjet z toho RFK na EU. Akorát, že tady ta část žere energii pořád, nevím co z toho, takže jsem teďka musel přerušit spojení a rozpojil jsem tomu dráty. Tady to ještě vlastně přijde celé přesunout. A jelikož chci přesouvat ty EU zařízení, tak oni se nedají jednoduše vykopat. To je právě jedna z věcí, která mě štve na Industrial Craftu, že tam se to musí vykopávat klíčem a ještě i s tím klíčem je 20% pravděpodobnost, že se vám to zařízení rozbije a vám zbyde jenom nějaký jakoby machine casing, nebo co to je, taková centrální kostka z toho zbyde a zbytek prostě se vypaří. Takže když jsem si to za těžké suroviny vyráběl tady v tom hardened modu, tak se mi to snadno rozbije a můžu znova. Takže abych tomu předešel, tak když se podíváme na wrench, tak tohle je klasický wrench z Industrial Craftu. Ten má tu 20% šanci, že se něco rozbije. Vyrábí se z bronzu. Ale pak je tu ještě elektrický wrench a ten má 100% možnost, že jo, jistotu, 100%, že to nerozbijete. Takže ten bych si chtěl vyrobit. Dělá se z wrench plus power unit. Ta power unit mimochodem se pak je součástí mnoha dalších takovýchhle ručních elektrických nástrojů. A power unit se skládá zase z nějakých těch casingů, drátů, tu baterku už jsme před chvílí viděli, pak je tu electric circuit, což je zase spousta drátů a nějaké destičky, a pak je tu motor, což je zase destičky a nějaké v podstatě dráty. Takže tohle všechno si teď vycraftím, abych měl ten electrical wrench a mohl manipulovat tady s tím a dělat přesun, protože až tu umístím to kolo, tak to chci celé znova rozmístit a trochu nějak urovnat. Takže si vyrobíme samotný ten wrench z bronzu. Vyrobím si baterku, kterou potřebuju jednu, jestli to budu dávat sem. Vyrobím si izolovaný měděný drát a vyrobím si jich, a jich potřebuju 6 na jeden ten, tak já si jich vyrobím do zásoby, protože už vím, že se jich tam používá hodně, 4x6 třeba 24 si jich vyrobím. Takže si ještě musím vyrobit iron plate. Vezmu si iron a nechám si ho tady tedy
rozplacatit. Uděláme jich, co já vím, aspoň 10. Tady nebude energie, takže to teďka bude chtít, mám u sebe, mám tady ty propojovátka a znova zapojit energii, protože tu není dostatek energie. Takže dáme tady a odsud sem a odsud sem. Tak. A teď to tady bude ubývat, jo, odsud to žere energii v RF-kách a přitom mi to dodává sem jako EU. Takže paráda. Akorát tohle se nenabíjí, jsou tam nějaké asi priority. Je dobré, že zrovna že tohle se nenabíje z těch baterek, jo? Zůstává to v těch baterkách, tohle to se nabíjí až když, jo, to je možná tím, že to je výstup, totiž tady je, to je výstupní strana té kostky, ona má strany, takže pravděpodobně se odtamtud není schopna nabíjet, je schopna se nabíjet tady odvedle z toho generátoru, tahle ta baterka, ale nebere energii, nenabíjí se tady odsud. Takže tady máme už pro začátek 6, to by mohlo stačití. Jo, a už si můžu vyrobit 4 electronic circuity do zásoby. Tak. Tohle bych všechno měl mít. A co ten motor? Takže udělat si cívky. Cívky nejsou problém, stačí 2, měly by. A co tam máme dále? Obalit různými věcmi a máme motorek. Tak, už to půjde. Už to půjde, mám small power unit, teď to celé složíme, nesložíme, tak to složíme takto a máme electric wrench. Tak, electric wrench je elektrický, takže se musí nabít. Nabíjí se to, buď se dá dát tady, nebo se dá dát tady někam. Tak to vezmeme třeba na okolo, dám ho, myslím, že sem. Tady teď musíme pustit, aha, nějaké to na bíjení, kam by to ještě šlo udělat. Asi nějak jinak to nevymyslíme. Ještě možná to nenabíjet, tady jsou divné kolonky, tak schválně, jestli se to nedá nabíjet třeba i zde. Ne, nedá. Dobře. Tohle si ještě vezmu. Takže potřebujeme pustit energii sem, takže nějaké uhlí třeba. Nabíjí se to, ukazuje to, jo, 12 000 EU se tam vejde. Jak se tak dívám. A asi to půjde docela rychle. Takže tady si nechám nabít tohle tu věc a zatím se podíváme na to kolo z Immersive Engineeringu. Takže kolo, co je zde, water wheel, a budeme potřebovat shaft ironový, což je block of iron a extruding mod. OK, no problem. Zhotovíme tedy block of iron. Jo, a já budu chtít ty kola 3 možná, takže 3 bloky of iron. To uděláme takhle. Raz, dva, tři. A extruding a uděláme si hřídel. Rolling, cutting, extruding, 3 bloky. Jo, a vyrábíme. Tady zhořelo uhlí a máme tu 4000, takže ještě nějaké ze 2 uhlí tam dáme. Kdyby to bylo moc, tak zbytek se uloží stejně sem. Do bateriového boxu. Tak, já si počkám na všechny 3, abych to nevyráběl na 3x. Takže mám 3 hřídele. A z nich si tedy zhotovíme mlýnské kolo. Nejdřív se musí tento segment, je jich tam 8, takže budu potřebovat 24 těchhletěch. Wood a wood plenky. Mám jich dost, možná. Jo, bude to chtít víc plenků asi. Takže mám 3, potřebuji hafo. Hafo je zajímavé množství. 8 a na každý z nich potřebuji 3 ty a 4 plenky. Dalších 5, takže mám 8, teď mám na jedno kolo. Takže si vyrobíme treated wood, to znamená obložíme skleničku plankama. Jo, já jsem tam nedal, nevadí. Takže ještě si tady Jungle Wood třeba rozeberu. Pojď, všechno, dobře, tak všechno, ne, ještě jinak to chci, takhle to chci. Tak, dáme tam zase skleničku, kterou jsem, jo, tady.
Šup, tak další 48. Šup, jo, to mi udělá jeden, protože už zase nemám vůd. Takže ještě potřebuju skleničky, ty skleničky se zničí. Aha, oni se nevrátí prázdné, ono to je sežere i se sklem. Dobře, já tady myslím někde ještě mám 4 skleničky, do kterých si snadno naberu. Tady jsme na tom jak, tady už je 217 tisíc tohodle kreosotu. Tady se ještě pracuje, už mám 30 bloků, každý z nich je na 10, takže 300 stýlu tady z tohohle vyrobím. A už se mi pomalu zaplnil teda ten drum. Pak budu muset vymyslet nějaký void systém, jak to budu vyhazovat, co mi to udělalo. Jo, tady jsou 4 botlíky a k tomu nějaké zase dřevo. Dřeva už mám málo, se dívám. Takže takhle aspoň. A znova kolo 23, ježišmarja, ještě jeden. Takže ještě dřevo, dřevo už tu není. Tady máme spruce wood například. Takže dřevo z něj. Flaštička, takže ještě 8, ne, jo, musel bych dát takhle. Tak. A co mi chybí? Co mi chybí? Asi už by to vyšlo. Co? Tak a ještě jeden a mám 24. Tak, hurá. Takže teď si z toho složíme 3 mlýnská kola. Šup, 3 water wheely. Zkusím, jestli to kolo jde dát jenom tak na zeď, abych si vyměřil, jak to tu je s velikostmi. Já jsem to tak lehce od oka. Nedá se dát na zeď, nebo tu zavazí tolik prostoru. Takže si vezmeme ještě tu kostku, na kterou se to standardně napojuje. Což je Kinetic Dynamo. Nevím, jestli záleží na směru, kterým se dá. Takže když dám Kinetic Dynamo zde. Jo. Takže kolo se tam vejde akorát a chybí mi asi ještě dolů jedna. Jedna kostka dolů vykopat. No, to je blbý, to je lehce blbý, ale jo, to půjde tady, jo, OK. Takže to zase vykopu, doufám, že to jde, mohl bych se kirkou asi. Jo, nezničilo se to, dobrý. A tady teda ještě dolů, takže si vezmu palici. Abych tu neměl dva vysoký schod, tak udělám vlastně něco. Jo, a ještě o jedno potom, jasné. Takže tady to celé půjde dolů. Takže jsem to tady prohloubil. Teď když tam to kolo dám, jo, tak už nikde nedře. A zároveň si vyměřím teda tu vzdálenost, to znamená, já ho chci ještě o jednu kostku dále. Takže nějak... Jak to bude, to ono potřebuje, já si myslím, že takhle, že potřeba, víš. Že potřebuje 3 kostky na každou stranu kolem sebe. Raz, dva, tři, sem, 3 od kraje a 3 od zhora, tak teď. Jo, takže teď takhle přesně, ano. Takže tady bude kolo. Akorát tu věc bude mít, jo, vlastně vyjde mi to. Tady budou 3 kola. Jo, to vyjde, protože to můžu celé ještě otočit. Jo, OK. Maximálně 3 kola můžou být vedle sebe, pak se jakoby výkon spojuje. Takže teď zase zrušíme. A celé to dáme z druhé strany. Takže tady si někde postavím sloupec. 3 od kraje jsem říkal volné, takže tady a 1, 2, 3, 1, 2, 3 a tady bude ten, jo, tady bude to zařízení, takže tohle ještě skopnu. Sem dám tohleto, možná opačně. Já nevím, jestli to má směr, myslím, že ale nějak tak logicky
se mi zdá, že takhle by to bylo lepší. Takže tady dáme takto. A do toho už povedou ty tři kola. Takže jedno, druhé, třetí. Paráda, paráda. Mám to zbytečně na kraji, takže to dáme ještě o jedno dál. Aby kolem toho nebyl prostor. Dobře, dobře. Takže ještě to rozkopu. A celé to posunu o jedno. Takže to bude až zde. Tak, tam nevyskočím, co? Když to dám teda opačně, tak to bude problém, nebo to je jedno. No, teď tam zavazím, co? Budu muset vykopat si nějaký vstup do vody. Nedá ho tam. Druhý a třetí mu zavazím já, podle mě. Jo. Takže voda asi tady teďka bude lehce. Jak to udělám? No tak voda bude, no. Co nadělám? Zatím není, ale teď jak tu dám to kolo, tak se tu zavřu. Tak. Teď se potřebuju tedy vykopat ven. Tak jo, naštěstí voda se neobjevila, jak se zdá. Vylezu tudy, jo, vylezu. Tak, tady to zase zakopu. Za chvilku tam bez tak zase budu potřebovat jít. Tak, takže máme kolo. Kolo mlýnský. A kolo by nám kolilo. A teďka tam potřebujeme udržet vodu. Takže já si tady, jak to uděláme rozumně, já bych si tady vyznačil vlastně půlku toho kola. Tady jsem si zasadil pokusně ty kaučukovníky, které mám tam. Tam mi hnědnou a schnou, protože, jak jsem teda zjistil, tam je špatný biom. Takže tady mám na zkoušku a tady nehnědnou, tady jsou v pohodě, takže tady budu teď rozšiřovat plochu, abych si tu mohl pěstovat stromy hezky zeleně. Takže si vezmu ještě ten fluid tank a budu potřebovat tři vody, takže jedna, druhá, třetí. Dáme si tu tank pomocný, jo, tady jsem si zas moc nepomohl. Kyblík. A jak to tu vlastně je? Já si myslím, že doprostřed bych to mohl dát. Jedna, druhá a třetí voda, která vyteče, čemuž se pak budeme snažit zabránit. A to tak, že tam dáme prostě kostky. Nikam, vodo, nikam. Tak dobře. Tady tomu ještě, ale taky můžu pomoct. Dobře, už to opadává. Tohle si můžu vzít. Tak. OK, a tady teďka to chci na druhou stranu tomu zabránit, protože teď to kolo se neotáčí, protože na obě strany tam nemůže voda téci. Kam se trefím? Vyjde mi to tady, to bude asi zavazet, ne? Bude nebo nebude? Roztočí se teď, když jsem tomu sebral vodu? Nesebral? Haha. Jo, už se točí, už se točí. Akorát, že tady ta voda je blbě. Tady vznikly, jo, tam mi ještě chybí jeden kámen. Tam se nedostanu, jo. Dobře. Puste mě tam. Tak. No, výborně. Takže teď voda pryč. Co na to kolo? Rozjede se. Zdá se, že se točí. Mělo by dávat asi, myslím, že 80 RF, takhle ty tři dohromady zhruba. Takže to nám tady funguje. Tady to teď ještě zakončím, aby tady zbytečně ta voda netekla. Tak. Tak to. Tady taky. By to mělo standard.
Tak, dobře. Takže voda teče tady nahoře, voda teče tady dolů a voda teče i dole. Takže ze tří stran ho obtéká, což je žádoucí. Když je ze tří stran, tak je to vlastně trojnásobný výkon. Ono, každá ta strana, když to dáte jenom třeba horem, by to teklo, tak by to mělo jenom 10 RF z jednoho kola. Když to dám i dolů, tak to má 20 a když to dám ještě, tak je to 30. A ty tři dohromady by měly mít teoreticky 90, ale mají asi 80, tam jsou asi nějaké ztráty, když se to skládá. Tady ten kobl zruším. Tak. No a mám teda kolo. Teď to napojíme do systému a uvidíme. Já to tady ještě celé teda předělám. Takže tady bude zdroj. OK. Tomu bychom dali teda ty baterie. Takže já vezmu jednu baterku, druhou baterku. Kam mi je to dalo? Jo, tady je vakuum hopper totiž. Ten jsem tu přidal, aby tady, když se vyrobí totiž ten čip, tak on vypadne na zem. Tam není žádný způsob, takže vakuum hopper je pak sbírá. Docela plno se dívám. A dám je teda tady ke zdi třeba. Začneme od kraje. Tak, horní baterii dáme čuplík. Tady už čuplík je, takže když to propojím. Tak, tahle je plná a tady není nastaveno. Teď je tam modrý a oranžový kombinace. Jo, už to mizí tak, takže teď ta horní to posílá do té spodní. Takže výstup je oranžová, vstup je modrá. Tudíž jo, teď to má dobře, vzadu vstup a dole výstup. A tahle by měla být nahoře vstup. A teoreticky všude jinde může mít výstup. Tak, takže teď se nabíjí ta horní, ta spodní z té horní. A horní se nabíjí z toho kola. Doufejme, uvidíme, až se to ustálí. Až se ta spodní zaplní za chviličku, tak by ta horní měla začít pomalu přibývat. Tak, takže tady máme základní energii RF-kovou. A teďka, jak si to tu pozapojuju? Já tu mám ze spotřebičů vlastně jenom ten laser zatím. Tady mám pak další ještě generátory, které můžou generovat. To bych mohl ještě celé posunout a dát si ten generátor. No, já ho můžu dát stejně tak i zde. Takže generátor si vezmu. Jo, sežral mi ho zase hopr. A dám si ho tedy třeba z této strany. Takže teď budu moct ještě, když by to kolo nestačilo, tak můžu ještě tomu přidat tady. Tady už máme. Přibývá, nepřibývá. Tady se to přesypalo, tady je plno, ale tady se nic neděje. Protože zadní je vstup, to by mělo jít, to by mělo jít. Jo, není to vstup, je to nějaké žluté, takže to nebude ono. Jsem nějak špatně logikoval. Tak která strana je ta správná? Tady ta, aha. Takže vstup je modrý. Co teď? Nic? Ha. Je v tu modrý, že? Jo, je. Aha, takže bych to měl naopak. Tady tu věc, přesně naopak. Půjde to otáčet klíčem? Asi nepůjde. A nevím, jestli ty kola teď upadnou, když to vykopu. Ještě zkusíme nějaký klasický. Tady je, já tu mám ještě jeden Industrial Craftový wrench, ale tím se to otáčet nedá a nějaký jiný wrench nemám. Tak to ukopnu, no, uvidíme, co udělají kola. Ou, jo, dobrý. Takže teď to dáme odsud. A to je špatná strana, podle mě to chtělo opačně. Takže teď to tam dostat, odsud nějak, což se mi nepovede. Tak já ještě ukopnu. Potřeboval bych raději obyčejnou sekeru, ne tu dvojitou, no ale stejně nemám. Takže já ukopnu ještě dvě kola. Teď se tu pokusím dát tu věc správně. Tak to bude asi správně otočená. A otázka, jestli se mi tam podaří dát ty kola zpátky takhle jenom. A jo, podaří kolo na kolo, ale proč nejsou zase synchronní teďka?
zajímavě se mi schaosily, ale jedou jako všechny tři, ale zajímavě. Ale asi to tak může být. Doufejme, že to takhle je OK. A když teď to napojíme, tak co, bude to lepší? Od sunset semka? Ne. Nebude to lepší. Co dělám špatně? Takže se zajdu podívat do kreativu, jak to má být otočené. Takže tady mám své pokusy. Vypneme si déšť. Všeliké zapojení s Industrial Craftem a EUčkama a tak dále. Takže takhle to mám. Mám to takhle přesně stejně, si myslím, jo. A tady je to zapojené z té strany, která nemá tu cívku. V pořádku. Jsou tu tři. Točí se v pohodě, všecko jede a mělo by to produkovat. Jo, odsud se to vysává. Odsud se to vysává sem a tady to hezky 907, 6, 7, 8, jo. Takže tady to funguje, tady to napájí. Takže otočit opačně. Což zase si vyžádá rozflákání těch kol a výtok vody. Já je odstraním všechny teda, zkusíme to ještě znovu. Takže tady dáme tu věc, tak cívkou dovnitř, v pořádku, nádech. Takže si tam zase rozkopu, připravím si kola, rozkopu si zase tady, abych se mohl uchýlit bokem. Co to dělám, kde to jsem? Tak. A teď tady dáme tři kola. Jedno, druhé a kde je? Já tam nevidím, ale asi tak nějak. A to třetí ne. To třetí jsem dal blbě, sekerou zas useknu dvě. Takže jedno. Ano, jsou spolu, považujou se za... Jo, dva jsem dal, aha, tři, takže už tady mám teď tři, dobře. Dobře. Zavřeme to zde. Teď se to točí velmi pěkně. Teď bych čekal, že už to bude. Zapojeno. Jo, hurá. Tak už to tady přibývá hezky. 800, 900 a tak dále. Takže máme zdroj energie. Uf. Tady si dáme další čublík, odsaď se to bude vlastně vyvádět zase energie dál do těch strojů. No, takže jsem si říkal, lasery si tam dám, ty jsou jasné. Jak bychom to udělali, že bych nechal tady tuhle část, akorát ty lasery dal blíž a začal, dobré. Tak zatím si je dáme takhle a k ním stolík. Tak, tak, tak. Teď to můžeme tady zrušit. Nasázet tam zase džublíky. A zapojit. Odsud sem. Tak. Tím máme část RF. Tady ten generátor asi moc využívat nebudu. Na to si postavím jiný a lepší. Tak. Takže to bychom měli... RF část a tady to zatím teda nechám, akorát si vyrobím vypínač ještě, něco jsem zahodil. Vyrobíme si vypínač z Immersive Engineeringu. Immersive mám vybraný, takže tady breaker switch, easy, copper, hardened clay a lever. Mám všechno, nemám, chybí mi pravděpodobně lever. Takže si uděláme vypínátko, breaker switch, paráda, máme breaker switch. Uf, uf, málo místa, málo místa. A jak se s ním pracuje? Na co se dá vůbec položit? Na zem, že by stačilo? On se dá, přes něj se dají propojovat věci, takže kdybychom ho dali, řekněme třeba tady, jo, jde to asi na zem, a dáme od něj sem, aha, a od něj sem. Jo. Super.
A předpokládám teda, jo, zap, vip, asi. Nevím, co je co. Tady nemáme nic, tady nemáme nic, tady máme nabito. Jak to tu vypadá? Tady je, jo, tady to ještě není plné. Tady zatím přibývá. Dobré, nechám to běžet, uvidím, až se to nabije, jestli to budu vypínat. Jo, žralo mi to předtím i v klidu energii, i když to nic nedělalo, takže tady mám teď vypínač, kdybych to chtěl tuhle větev celou odpojit. Tak, takže máme energii. Jak jsem říkal, pravděpodobně by to mělo házet podle toho, co jsem viděl v kreativu, asi 80 RF za tik, což je 40 krát, ne, kolikrát, tady to dává 5 RF za tik, tady ten generátor, takže lepší, lepší, rozhodně. Takže to bychom měli, jo, ještě si to tu zase nějak zpátky asi osvětlím, pokud mám torčky. Tak, nějak z nejhoršího. Uf. A ještě bych si teda udělal generátor pomocný, který dělá. Má to smysl? Zatím ne, zatím uvidím, až když bude třeba. Takže to by bylo pro dnešek vše. Máme kolo z Industrial, teda z Immersive Engineeringu, pak se dají, jak se dívám, teda zabírá to tím pádem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Takže tady mám ještě 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 a 1, 2, 3, 4, 5. Takže ještě jedno kolo se tam vejde. Případně, když bych trošku kopal, tak ještě dvě další. Kdybych potřeboval více energie, uvidíme do budoucna. Tak jo. Takže přestavba proběhla. Takže se uvidíme příště. Mějte se.